Pokud jste fanouškem klasických kung fu filmů, připravte se na nostalgickou cestu. Měli byste si pamatovat ikonické hvězdy, které ohromovaly publikum svými neuvěřitelnými dovednostmi v bojových uměních. Od Bruce Leeho po Jackieho Chana, tito herci se stali legendami ve světě bojových umění a akčních filmů. A přemýšleli jste někdy nad tím, jak vypadají dnes, mnoho let po svém vrcholu? V tomto videu se podíváme na to, jak dnes vypadají slavné hvězdy kung fu a prozkoumáme, jak se jejich životy změnily od dnů jejich slávy. Lou Meng je osobností, která se ve svém životě neustále přetváří. Představuje se nám jako skvělý bojový umělec, talentovaný malíř a kaligraf. Jeho obrazy zachycují scény z oblíbených kung fu filmů a odráží hlubokou lásku k čínské kultuře. Narodil se a vyrůstal v Hongkongu, kde se v mládí začal učit bojová umění. Jeho mistři patřili mezi nejuznávanější v jeho zemi. Všechna tato snaha a odhodlání se vyplatila, když ho objevilo slavné studio Shaw Brothers. Lou Meng se velmi rychle stal oblíbený mezi fanoušky díky svým působivým bojovým dovednostem a charismatickému výrazu. Ve filmech jako Pět jedů, Klášter Shaolin nebo Kadze Shaolinu ukázal, že jeho talenty sahají mnohem dál než jen k filmovému plátnu. Je také zručný hudebník a naučil se hrát na mnoho tradičních čínských nástrojů. Ty pak často zařazuje do svých bojových vystoupení, což přináší divákům opravdu jedinečný zážitek. Dnes je mu 69 let, ale Lou Meng nezahálí. Stále pravidelně trénuje bojová umění a začal taky učit novou generaci studentů. I když se nyní věnuje spíše malování než herectví, jeho odkaz jako jednoho z největších bojových umělců všech dob zůstává stále živý. Sammo Hung je nepochybně jednou z legendárních ikon hongkongského kina. Je mnohotalentovaným umělcem, známý svým herectvím, bojovými uměními, režií, scénáristikou a producentskou dovedností. Narodil se v Hongkongu v roce 1952 a vyrostl s vášní pro kung fu filmy, což ho vedlo ke studiu bojových umění. Pod vedením legendárního mistra Ip Mana v pouhých 9 letech Sammo debutoval ve filmu Education of Love, který byl vydán v roce 1961. A navzdory svému mladému věku stále ohromoval publikum a kritiky svým přirozeným talentem a charisma na plátně. Během 60. let Sammo neunavně pracoval v menších dětských rolích a jako komparz v různých filmech zdokonaloval své řemeslo a získával cenné zkušenosti v průmyslu. Byl odhodlán si udělat jméno a dostat se na vrchol filmového světa. Nyní ve věku 70 let Sammo zůstává stejně živý a energický jako vždycky. Pokračuje v inspiraci a zábavě publika po celém světě se svou jedinečnou značkou akčního kina. Stal se pravou ikonou bojových umění a získal mnoho ocenění a uznání během své vynikající kariéry. Navzdory svému neuvěřitelnému úspěchu zůstává skromný a věrný svému řemeslu. Stále se snaží zlepšovat a posunout hranice toho, co je možné v čínských bojových uměních. Bolou Yang se narodil v Číně na počátku 40. let a vyrůstal z praxí bojových umění. Rychle se stal zručným bojovníkem, získal mnoho ocenění a uznání v místních soutěžích. Po letech tréninku začal Boulo svou kariéru jako kulturista. A jeho vytesaná postava a působivá síla brzy upoutaly pozornost mnoha filmařů. Jeho velký průlom přišel, když byl obsazen jako padou v klasickém filmu Bruce Leeho Enter the Dragon. Bruce byl ohromen bojovými dovednostmi a postavou Boula a oba se rychle stali přáteli a tréninkovými partnery. Boulou pak hrál v několika dalších bojových filmech po boku Bruce, čím si vydobil postavení jako jedna z nejuznávanějších a nejrespektovanějších postav žánru. V 80. letech se Boulo spojil s další rostoucí akční hvězdou, Jeanem Claude Van Dammem. A oba spolu hráli v několika úspěšných filmech, které zahrnovaly Krvavý sport a Double Impact. Působivá přítomnost a zastrašující bojový styl Boula ho učinili dokonalým protějškem pro hrdinské kousky Van Damma a oba se stali slavným duem na plátně. Mimo plátno byl však trenér a inspiroval novou generaci bojových umělců. Fanoušci akčních filmů dnes znají Boulou Yanga jako legendu světa bojových umění, milovanou postavu v žánru akčních filmů. Dnes je mu 77 let. Filip Reed je muž, jehož cesta životem ho zavedla přes mnoho kontinentů, od Jižní Koreje až do Spojených států, od bojových umění až k Hollywoodu. Narodil se v září roku 1960 v Soulu v Jižní Koreji. Od 4 let projevoval silnou vášeň pro bojová umění, v nich začal trénovat s pevným odhodláním stát se šampionem. V raných 80. letech se Reed přestěhoval do Spojených států, aby následoval své sny o tom stát se bojovým umělcem. Rychle si udělal jméno na konkurenční scéně bojových umění.
kde vyhrál nespočet šampionátů a získal respekt svých kolegů. Jeho role ve filmové sérii The Best of the Best, kde hraje postavu Tommyho Leeho, zručného bojového umělce, který musí vést svůj tým k vítězství v prestižním turnaji, ho katapultoval k mezinárodní slávě. Filmy měly obrovský úspěch a Reedův výkon chválili jak kritici, tak diváci. I přes svůj úspěch v Hollywoodu nikdy nezapomněl na své kořeny. Zůstává vášnivým bojovým umělcem a věnuje svůj život propagaci umění a sportu taekwondo po celém světě. Dnes ve věku 61 let je Philip Reed stále ve výborné kondici. Jeho tělesná zdatnost by mnohé mladší muže zahambila. Je skutečnou inspirací pro bojové umělce a filmové fanoušky a jeho odkaz pokračuje v inspiraci budoucích generací. Gordon Liu je legendární ikonou ve světě bojových umění. Proslulý svou neuvěřitelnou atletickou zdatností a mimořádným hereckým uměním. Liu, jehož celé jméno je Louis Long, se narodil v srpnu 1951 v malé vesnici v provincii Henan v Číně. Už od mládí byl fascinován bojovými uměními a strávil mnoho hodin cvičením svých pohybů na polích kolem svého domu. Louisho velký průlom přišel, když ho objevila filmová společnost Changs, dceřiná společnost proslulého studia Shaw Brothers. Během jeho vystoupení na místní talentové soutěži byli okamžitě ohromeni jeho přirozeným talentem a nabídli mu na místě smlouvu. Během let se Liu objevil v nespočtu filmů o bojových uměních a stal se osobností nejen v Číně, ale i po celém světě. Jeho typické pohyby, bleskově rychlé kopy a bezchybné načasování mu vysloužilo zástupy fanoušků, kteří s nadšením očekávali každý nový projekt. Navzdory svému věku zůstává Liu neuvěřitelně aktivní a každý den tvrdě trénuje, aby udržel své skvělé fyzické schopnosti. Je také zručný malíř a kaligraf a rád tráví čas se svou rodinou a přáteli. Dnes je Liu 71 let a vypadá stále impozantně. Donnie Yen je skutečným ztělesněním ducha bojových umění. Narodil se v Číně v roce 1963 a svůj trénink bojových umění začal v mladém věku pod vedením své matky, mistryně Tai Chi. Poté studoval různé styly bojových umění, včetně Wing Chun, které ovládl a nakonec ho učil herce Roberta Downeyho juniora pro jeho roli ve filmu Iron Man 3. Kromě svých impozantních dovedností v bojových umění, je Yen také plodným hercem a choreografem. Objevil se v 70 filmech a televizních pořadech, kde předváděl svůj herecký rozsah a univerzalitu. Také choreografoval bojové scény pro některé z největších hollywoodských trháků. Jenovy příspěvky do zábavního průmyslu nezůstaly nepovšimnuty. Je považován za jednoho z předních asijských herců naší doby, s globální fanouškovskou základnou, která sahá přes mnoho kontinentů. Jeho akční filmy vydělaly miliardy dolarů v pokladnách, což z ní dělá jedno z nejziskovějších herců z Asie. Navzdory svému masivnímu úspěchu zůstává jen pokorný a žije ve své rodné zemi. Je hluboce oddán svému řemeslu a pokračuje v překonávání svých fyzických limitů. Ve věku 58 let je stále na vrcholu své fyzické kondice, díky svému náročnému tréninkovému režimu a zdravému životnímu stylu. Pokud se vám video líbilo, zanechte nám like a nějaký pěkný komentář.